Ježíšek! Ježíšek! Je! Ježíšek! Ježíšek! Je! Budeš táto rozbalovat? Dívej, běž! Dívej, to je všechno tvoje. Dívej, dívej. Dívej. Je, běž, to je tvoje, běž. Neboj, neboj. Dívej, Ani. Je. Ani, na? Na? Co to je? No rozbalí to. Dívej, dívej, dívej. Wow, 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 wow. Co to je? Co to máš? Ona bude žena. A tam má gumičky, hřebenže. Je, pěkné. Sponky? Máš? Máš? Jo. Je. A toto? Co je? Je. Co to je, Ani? Honem jdeme trhat, honem. Dívej, tady máš další, dívej. Ani, co to tam máš? Ukaž. Je. Ona bude kreslit. Budeš kreslit? Ukáž. Ona bude kreslit. Budeš kreslit? Jo. Ona bude kreslit. Jdeme na další. Ona bude kreslit, no. A tady má další, dívej. A další. Roztráme, jak roztráme? Počkej. No a trhej. Tak. Trhej. Trhej. Jaj. Je, co to je? Mickey Mouse? Máš mini? Mini máš, ne? Máš mini? Hned si to oblíká. Máš mini, jo? Mini Pěkné. Pěkné, jo. Mini, mini. Mini. A tady máš, dívej, je mini. Jeden. A druhý. Má hodně pěkné, jo. A co tu máme ještě, ukaž. No to, co to je? Co to je? No honem, trhej. Trhej, tak, trhej. Trhej. Trhej, tak. Trhej. Jaj, tak trhej, honem. Trhej. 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 Co Elza? to je? Elza? Elzu máš? A Olaf tu je, ne? Olaf? Co to je? Ne? Tak ještě tu máš dvě. Další má, jaký velký. Roztrhej honem, tak chytí. Tak. A ještě chytí, dívej tak. Dívej tak. Tak. Trhej. Honem. Honem. Pojď, trhej, pojď. Co to je? Dívej. Dívej. Pyjama máš. Pyjama.
Ani, máš pěkné pyžamo, jo? Pěkné. Mama, pyžamo má. Ja. Pyžamo? Ja. A další? Eče, dívej, tady máš. Další, dívej. Dívej, další. Pojď, rozbalíme, pojď. Rozbal. Tak, počkej. Dívej, rozbalíme. Dívej. Ja. Co to je? Další pyžamo. Co to je, Mini? Krásné máš. Krásné máš, ne? Ani, co tam máš? Máš mini pyžamo. Hezký, ne? Da. Ja. A ještě tu má. Ona má hodně. A ještě máš, dívej. Auj. Dívej. Auj. Krásné máš. Dívej. Sia? Ani, řekni ahoj. Řekni Ani. ahoj. Ahoj. Máš krásné. Jo, máš krásné. A ještě jeden tu máme. Ještě dva. Hele, to je ty barony. Co to máš? Tak. To je velké. Mimi. Taká velká paninka. Jaj. Také velké Mimi máš? Ukáž. Yes, ty říkáš yes. Také velké Mimi má. Jaj. Jaké velké. To je hošička, ne? Hočičku máš. Dívej, jaká velká. Ahoj, Anetko, ahoj. Krásné. Tam něco. Krásné máš. Krásné. Co je? Proč to nejde? Proč to nejde? Igor. Já nevím. No. To je ten. Máš krásné. Tvoje, ne? Ahoj, neposud, Neposíku. Neposud. A neposud tak. Neposud. Má ponožky, ne? A ještě jeden tu máš. Ja, baba. Dáme tebe na hlavu, ukáž? Ještě jeden tu máš, jaký velký. No, nemůžu ani vytáhnout.
Frozen? Co to je? Co to může být? Co to může být? Wow. Krásné. Máš krásné. Co to je, Peppa Pig? Peppa Pig! Počkej, tato teď já to na chvíli vemu. A mama má taky pro tebe něco? Pro mě. No. Nenosíš totiž. Aha. Líbí? Santa. Líbí se ti? Dívej, co mám. Jo, je pěkný. Bude ti? Jo. Co? Jo. Máš dost. No. A kde je tam ta taška, co je zase pro tebe? Já vůbec nevím. No ale to bylo pod tím, já jsem to házel. Tam nic není. Tak ty jsi to potom sklidila. No já asi Já těžko. jsem to nesklidil. Já jsem to viděla tam na chodbě. Co to máš? Otevřeme? Jak se to otevírá? Kde to bylo? Počkej. Ani. Tak? Počkej. Počkej. Počkej, mama jde pro nůž, jo? No, no. Tak děkuju. Co ty točíš? No. No, pěkné. Pěkné, pěkné. Pěkné. Ty vole. No taky jsou krásné. Děkuju, tato. Aha. A ty tady pusu do toho. A jak máme jako pusu? Krásné jsou.